Čau lidi, tady je Martin Kolář a toto je takový uvítací video. Takže budu natáčet spíš ty vlogy. No, nemáme počítač, takže budou i ty nějaký let's play, možná, ještě nevím. Challenge s brachou nebo s kamarádem. Tak jestli se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, komentář. Ale hlavně ten odběr. A čau!